obraz Matěje Lipavského, tento náhrdelník Evy Eisler a dalších 150 uměleckých děl se letos budou dražit na 11. ročníku benefiční aukce pro cestu domů. Nové kurátorce Michaele Štěpánové se podařilo navázat se spolupráci s novými umělci a tak máte na co se těšit. Nacházíme se právě ve foyer hotelu Hilton Prague. V jehož kongresovém sále bude probíhat sálová aukce, a to 12. listopadu od 19 hodin. Online sekce potom bude od 1. do 9. listopadu na stránkách cestadomu.cz/aukce. A my vám moc děkujeme za to, že s námi pomáháte zlepšit umírání v Česku.